Ahoj lidi, tady je James, já tu vítám u té informačky a dneska, jak se poznal podle názvu videa, tak to je informačka, proč nejsou vlastně videa. Je to úplně jednoduchý, je to kvůli tomu, že nahrávací program mobilu Recorder byl mi přestal fungovat, takže jsem zkoušel další a další. Poslední mi, jak to fungoval, nahrával, ale potom jsem vypnul nahrávání, zase tam nikde. Že Minecraft Let's Play 20. díl není, prostě není a nahrání nefunguje. Fakt lidi mě něco sere a v blízké době si chystám koupit počítač. Jo, určitě o tom udělám ještě nějaký video, nějakou informačku. Tohle video je jenom o tom, abyste viděli, co se děje a proč nejsou a možná i nebudou videa. Takže já se pokusím nějak zprovoznit a uvidím, jestli to dám dokupy. No a to jsem vám chtěl říct a doufám, že si užíváte volno, pokud chodíte do školy a že si máte dobře. Jo, vlastně, takže tak. No, je pro to video to je všechno, já se s váma loučím a...